Zimní pneumatika Goodyear Ultra Grip 9 je novinkou pro sezonu 2014 a 2015 a využijí ji zejména majitelé vozů vyšší třídy. Tato pneumatika přichází s novou inovativní technologií 3D BIS, která ji zaručuje bezkonkurenční záběr na sněhu a vynikající ovladatelnost. Bloky běhounů mají speciální waflovitý tvar, který se při styku se sněhem semkne a pneumatika tak získává své jedinečné vlastnosti. Pneumatika Goodyear Ultra Grip 9 je díky svojí tuhosti a unikátnímu systému lamel skvěle ovladatelná na mokru i na suchu a nová technologie zlepšuje přilnavost, záběr a snižuje brzdnou dráhu.